Ahoj kamarádi, přišel den, který jsem vám slíbil a slíbil jsem, že otestuju ty dvě velké zlatinky z minulého videa na detektoru Xpedeus v režimu Goldfield. Myslím si, že ty zlatinky jsou dostatečně velký na to, aby je ten detektor zachycoval na tu nejvyšší frekvenci 80 kHz aspoň z několika centimetrů, jo? Takže si to dáme vyzkoušet. Napřed zkusím tu menší. Položím si ji vždycky na vršek této velké pánve, aby byla daleko vlastně od všeho kolem. A uvidíme. Teď ještě teda to si tam nastavit, jo. Je to program číslo 10 Goldfield, který má vlastně úplně jiný způsob ladění země, jiný ostatní nastavení než ty další programy. To už uvidíte při prvním pohledu do toho menu. Máte tady threshold nově, odezva zvuku, to víte, co je, citlivost, víte, co je. Frekvence, samozřejmě dáme tu nejvyšší, můžeme si klidně ještě takhle zvýšit skrz tu subfrekvenci až na tu 80. Obnovací rychlost můžeme klidně nechat na dvojce, pokud uvidím, že to tady je zaneřáděný, tak to zvednu samozřejmě navíc. Diskriminace IAR, to je speciální diskriminace, která vlastně vám železo ještě víc rozbije, takže vám ještě víc chroupe, ještě víc vám křupe. Samozřejmě pokud to dáte úplně na nejvíc, tak můžete ztratit i nějaký zlatinky, které vám prostě najednou začnou chroupat taky do železa. Jo? Prostě je to, já si myslím, že je to něco podobného jako silencer u těch ostatních programů. Jo? Samozřejmě pokud prostě ten silencer budete mít do mínusu, tak vám můžou chroupat do železa klidně i stříbrňáky. Ale s tím si budeme hrát v průběhu. Potom threshold, to je v podstatě prahový tón, který můžete nastavit tuším až do 20 a je to takový neustálý bručení, který vlastně slyšíte. A to vás upozorňuje na to, že kde to bručení se vlastně přeruší nějaký minelaby, to mají normálně taky v nastavení, tak tam právě nějaký cíl se nalézá. Takže tohle si zatím vypnem a to je všechno. U toho Goldfieldu se ještě ladí zem tím způsobem, že vy prostě začnete pumpovat a v jednu chvíli zmáčknete pinpoint. Já ještě zapnu konfiguraci repráčky, abyste to slyšeli. Abyste slyšeli, jak ta zem tady odpovídá, jo? Takže pumpuju a zmáčknu pinpoint. A zem je chytlá, jo? Super. My si můžeme dát pryč z voleb konfiguraci ten profil XY, dáme si tam normálně tu podkovu, která má informace tady po stranách. Tady po stranách máme jakoby mineralizaci. Jo? Zem, která je naladěná, je tady, aktuálně čtená zem je tady, IDčko je normálně tady. Jo? Jo, tady bude nějaký alobal zrovna. Ono prostě bohužel, tam, kde jsou turistické stezky, tam, kde jsou potoky a tyhle věci, tak tam budete mít spoustu alobalů a olůvek, ale my teďka půjdeme zkoušet tu zlatinku. No, tohle bude teda docela preparace. Snad to zvládnu jednou rukou. Stativ sebou tahat opravdu nechci. A já budu doufat, že nám vypadne zrovna ta menší. Vypadly obě. Takže tu menší tam nechám. Tu větší zatím dám. Tyjo, to už je fakt pikr prostě, jo. Do lahvičky. Tak, je tam. Lahvičku zavřu. Dám si ji zase do kapsy. A doprostřed dávám zlatinku, jo. Tak jo, zlatinku to chytá, jak slyšíte. IDčko to nedává. Mám pocit, že... Jo, teďka tam skočila. Co tam skočilo? 98 nějaká, jo. Což mě překvapuje. Tam by měly být spíš 30, 40 u toho zlata. Ta špička je taková citlivější, ta horní polovina, nebo ta přední polovina cívky. Ale zkusíme si tam dát ještě větší citlivost. Zkusíme to přehnat na 99. Jakoby znatelný to je, slyšet to je líp, ale že by to bylo nějak úžasný, to asi ne. Co bychom tam ještě mohli snížit obnovovací rychlost, což je nevýhoda ve chvílích, kdy budete mít zaneřáděnou lokalitu, jo. Budete chytat prostě jenom větší věci asi. Jako myslím si, že když jsem teďka to snížil na tu jedničku, že to pomohlo, zkusím na nulu. Jo, teď to chytám 2 cm,
hraniční signál, jistý signál centimetr a hned u toho to řve. Jo, takže snížení obnovovací rychlosti mi určitě pomohlo, ale teda jako s tímhletím tady prostě chodit možný není, jo, tady budu muset chodit se trojkou třeba, protože tady je prostě hrozně bordelu. Jo, a ta už si neškrtne skoro. Jen trošku tam je, náznak slabý. A musím jezdit jakoby nad tím. Jo, takže prostě obnovovací rychlost snížit, ale v místech, kde máte vysokou kontaminaci odpadem, to vás zabije, jako jo, to prostě, tady to jde krásně. No, ale to je furt ta zlatinka, která je malá. Takže já si to snížím tu citlivost zase na 95, jako to bylo předtím. Zvýším si na dvojku obnovovací rychlost. Ergot, kde je? A jdu tam dát tu větší. Tak větší zlatinka je umístěná. A jdeme testovat. No, a už vidíte, jo. Při tom původním nastavení, kdy tam mám prostě teda obnovovací rychlost dvojku, citlivost jenom 95, tak to chytá nádherně a ještě nám hází jdečko. To je prostě nugetek, jo. Takže tady vidíte poprvé asi na českém internetu, na českém YouTube, test přírodního zlata na eliptickou cívku Xpedeus vysokofrekvenční. A vidíme, že zlato prostě nám leze ze 40 i do 50. Velice silná odezva. Velice silná odezva v jednom centimetru. Možná ve dvou. Když si zvýšíme rychlost a snížíme si obnovovací rychlost a zvýšíme si citlivost, jak mi to skáče, 99, ze 3 cm na pohodu. Bez IDčka teda, ze dvou. Najednou se nám to zvýšilo na 66. A cívka řve jako blázen. Detektor řve jako blázen, když je to centimetr nad tím. Čili můj verdikt je, že s eliptickou cívkou Xpedeus na 80 kHz, klidně i s obnovací rychlostí 2, možná můžeme teďka zkusit ještě to hodit z tý na trojku. Ve dvou centimetrech škrtá podobně jako předtím ta menší. Není to ideální, jo? Prostě obnovací rychlost potřebujete mít vyšší, jakoby nižší. Musíte mít pomalý detektor a pak je to pohoda. Jo? Ten detektor stihne ten nugetek přečíst úplně krásně. Každopádně teda ten verdikt je, že v českém prostředí můžete s těma cívkama, teda asi jenom s eliptikou, s tou kulatou asi ne, opravdu najít přírodní zlato. Ale myslím si, že to bude docela utrpení, protože během toho budete kopat spoustu odpadu. I když tohle byste poznali, jo. Prostě 88 nebude nugetek, jo, a je to prostě řvěto jak blázen. Zase, jo, to je nějaký železo. Takže vy to poznáte podle těch IDček, jo. Takže, chcete z 30, 40, v podstatě takový foilový signály, alobalový signály a zároveň malý stříbrňáčky, jo, to jsou taky ty 40, 50, nízký. Takže, já nevím, já to asi možná půjdu vyzkoušet. Ono se vám může s detektorem taky vyplatit, zaměřit se na takový terásky vlastně v bedroku, které takhle vystupuje z potoka. A přesně na těch teráskách by se klidně mohlo taky držet zlato. A Deus má tu výhodu, že já tu cívku si vlastně můžu sundat a používat ji jako velkou dohledávačku a vůbec nemusím se zabývat takhle s tou rukojetí. Takže to si teďka ukážem. Jo, takže zrovna tady. Nechytáme teda IDčko, ale podíváme se, co tam je. Potom se ještě přesunu dál. No, ono tak klidně může být ta skála. Podívejte, jo. To si možná zkusím naladit tu zem na tu skálu ještě. Podívejte. Tak jo, pumpováním jsem naladil zem, dokonce jsem ji ještě musel trošku snížit. Je zajímavý a vtipný, že tady to funguje trošku naopak, jo? Že když vám přece zem pípá, tak vy to ladíte nahoru. A tady, když mi pípá kámen, tak jsem to musel z 88 podladit na 87, aby to nepípalo tolik, jo? Takže zajímavý. Každopádně jdeme si znova projet tu lištu. A vlastně nic, jo? Takže opravdu
To byl ten kámen, to byla ta skála. A tohle už mi dělá jednotka. No a co se nestalo? Přišel kamarád, který přinesl svoji vysokofrekvenční kulatou cívku, takže ještě vyzkoušíme s tady těma dvouma zlatinkama tenhle ten model. Já si osobně myslím, že tím, že ta cívka je širší a není tak úzká, tak možná nebude mít tak dobrý signál na tu zlatinku a zároveň ta cívka nemá tu nejvyšší frekvenci 80, ale má nejvyšší frekvenci zhruba, já nevím, 54, jo. Ale třeba to nebude vadit, třeba právě naopak tím, že ta cívka je široká, tak na ty nugetky dosáhne daleko spolehlivějc. No a je to, jak jsem se bál, když máme tu původní nastavení 95 citlivost, obnovací rychlost 2, tak to v podstatě neslyší i na tu nejvyšší frekvenci nic, takže si citlivost zvýšíme na 99 a obnovací rychlost si stáhneme na 0. Když je to úplně u toho, tak to chytá jemně tu zlatinku. Ale až tam dáme tu větší, tak uvidíte ten rozdíl. Stejně jako jsme viděli u té eliptiky. Tak jo, citlivost jsme shodili zase na 95, obnovací rychlost zase na 2. A vidíme, že ten signál je určitě silnější a už nám to dokonce hází to zlatý IDčko 44, 30. Ale není to úplně tak spolehlivý jako s tou eliptikou. Takže když si tam dáme 99, citlivost, a obnovovací rychlost si schodíme na nulu, což stejně je rychlost, s kterou normálně chodit nemůžem, protože, jak už jsem říkal, je to tady zaneřáděný a všude to budete mít zaneřáděný. Tak když teďka vyšponujeme tu citlivost a schodíme tu obnovovací rychlost, tak uvidíte ten rozdíl. Signál stabilnější, hlasitější, leze nám to taky do těch 50, tak jako s tu eliptikou. Dokonce, když zvednete cívku na 3 cm, tak chytáte nějakou tu 27, nám tam problikla. A nebo teda IDčko není, ale furt je ten signál znatelný. Jo, zkusíme si schodit ještě frekvenci, abyste věděli, co to udělá. Takže si ji hodíme na 14. Jakoby taky jí to chytá, ale je to podobný, jako když jsme měli tu rychlost obnovací dvojku a nižší citlivost, jo. A takže je určitě lepší mít prostě vyšší frekvenci na to zlato. Konec konců ty frekvence jsou na to dělaný. Zkusíme ještě středňák. Střední frekvenci. O trošku lepší, ale opravdu prostě choďte na zlato, choďte s těma nejvyššíma frekvencema těch vysokofrekvenček, který máte. X35 to určitě prostě nebudou stíhat, jo, to nemá smysl. Na zlato prostě musíte mít bílou, HF-ku a optimálně, jak už jsem říkal, eliptiku. Ještě tady kamaráda, co mi půjčil tu cívku, napadlo, že bych to mohl vyzkoušet dohledávačkou. Jestli dohledávačka tu zlatinku vůbec chytne, tak uvidíme. Zapnu. Radši nakalibruju daleko od telefonu. A teď zkusíme. Takže v podstatě, jako úplně, není to úplně, že by se musela dotýkat. Je tam tak milimetr dva. Sami to vidíte. Ale používat dohledávačku na dohledávání zlatinek asi nemá smysl. Spíš si myslím, že prostě to místo, který vám pípá, si nakopete do pánve, tu pánev si prorejžujete a uvidíte, co vám tam pípalo.